Dneska už mi nic neschází. Mám svůj podnik, své auto s řidičem a hlavně plno senzačních bombónů. Začátky byly ale fakt velmi těžké. Co děláš? Já to tady znám, je to zkrátka, chápeš? Co děláš? Zavři si tu držku. Vem si ho do huby. Tak co? On byl fakt dobrý. No, to jsem rád, no. Můžeš ho jít dodělat. Rád se vracím do svého klubu a rád zase vidím své kluky. Všichni začínali podobně. Jak vydělat prachy je naučila ulice. Hlavně o nich je tenhle příběh. Stop. Jak do křevce? Co ti do toho? Jsmen si bonbon. Budeš ještě sladší. Pojď ke mně. Basically, you.
Nemám na vlak. Co s tím? Nechceš třeba vykouřit? Kde jako? Tady ne, jo. Tady kousek, férový místečko. Jo? Tak jo, no. Proč ne? Tak si víš o něčem? Dobro. A nepřijde, fajn. Spokojený? Tak tady máš. Já paní, díky. Tak se měj. Čau, tady Tom. Mám pro tebe skvělýho kluka. Сколько денег дашь? Я тебе не разумею, я не вим. Денег сколько дашь? Денег. А я тебе не разумею. Это дост. Стачит и то. Ну хорошо, давай. Окей.